Pavle, abych bych přešel k dalšímu tématu a to je příprava na prodej firmy a přemýšlení, jak naložím s penězi a jaké si mám vlastně klás otázky obecně, když bych ti řekl, jsem podnikatel, biznismen, včera jsem prodal firmu za 100, možná 200 milionů korun a za měsíc mi teda dorazí na účet, co mám dělat? První řadě ti řeknu, že si měl přijít už před rokem a je to velmi důležité a já rozumím tomu, že v momentu, kdy začínám řešit prodej firmy, je to proces velmi... Pardon, já bych ti možná to argumentoval, ale já jsem si nebyl jistý, jestli ten do, prodej dopadne, tak jsem mm -hmm. čekal opravdu, až si budu na 100% jistý při pod, podpisem mm -hmm. smlouvy a nějaký prvního příchodu nějaký zálohy nebo nějakýho podílu z té celkový kupní částky. Jo, tomu argumentu rozumím a, a děkuji, že to řekl, protože je to přesně to, co také slýcháme. Ale ne, samozřejmě není to zásadně špatně, ale určitě bych doporučil přijít opravdu už před tím rokem. A to z jednoho jediného důvodu. On, jestli se rozhoduju, že tu firmu prodám a jsem rozhodnu, že ji prodám, hmm. tak já ji prodám, možná to bude trvat půl roku, možná rok, možná tři roky. Ale jde o to, abych měl už dopředu uh, odpřemýšleno, co mi vlastně ten kapitál, který tím získám, má mě a mým nejbližším, hmm. možná celé rodině, vlastně přinést? Jak s ním budu pracovat? A budu ho chtít primárně jenom ochránit a už se o ní nebudu chtít vůbec starat? Nebo budu chtít část toho kapitálu přenést na nějaké charitativní projekty? Nebo budu chtít část toho kapitálu investovat dál do biznisového prostředí? A když už tak do jakého? Zaujal mě třeba venture kapitál nebo ne? A chci se dál aktivně podílet na tom vymýšlení nějaké investiční strategie a chci mít k sobě třeba jenom partnera, který má větší odbornost a společně to budeme vytvářet. A, a je tam spousta ale dalších ot otázek, které je potřeba si říct, a ty jsou možná ještě důležitější než nějaká budoucí investiční strategie. Je to otázka, jestli ten, ten kapitál, který z toho prodeje firmy získám, tak jestli ho přijmu jako fyzická osoba, nebo, nebo bude ten kapitál převeden na nějakou právnickou osobu, jestli bude vytvořen svěřenský fond, protože už dopředu mám vymyšlen nějaký, nějaké řešení mezigeneričního přenosu toho majetku a tak dále. Těch otázek je obrovské množství, ale oni ve výsledku mohou výrazně ovlivnit i ten proces toho prodeje té firmy. A proto je potřeba i tyhle otázky zahrnout vlastně do, to, do těch úvah, chystám se prodat firmu. A je, velmi to doporučuji mít vlastně tu budoucnost, co nejlépe vymezenou, co nejlépe popsanou. Není to otázka jednoho večera, kdy si jenom sepíšu, je to otázka trochu dlouhodobějšího procesu. A je dobré si už v této fázi najít nějakého partnera, který mi to pomůže odpřemýšlet čím jsme pravidelně v kontaktu se švýcarskými privátními bankami, a tak jsme schopni velice brzy komentovat nějaké změny, které se u nich dějí. A v posledních týdnech registrujeme jednu změnu, a to je zvyšování limitu, které požadují švýcarské banky vůbec pro otevření otevření investičních účtů. Jo. A je to tak, Pavle, ještě bych možná jenom doplnil, že to nemusí být jako plošně celkové zvýšení vlastně té banky a celkové jako strategie, banky, ale může to být nějaké zvýšení uvnitř toho týmu a podle toho, jak se mu dařil minulý rok a jak si vlastně věří. Jo. To je potřeba říct a samozřejmě, když ty švýcarské privátní banky začínaly, nebo ne možná ještě jinak, když začínali vlastně první čeští investoři vlastně vstupovat do Švýcarska a to už je nějaká doba, nějaká historie, tak se začínalo vlastně s těma minimálníma limitama, který vlastně asi všichni znají, to je někde 1 milion dolarů. A postupně, jak vlastně přicházeli noví a noví investoři a vlastně Švýcarsko začalo být pro české investory zajímavé a přesouvali se tam vlastně ty nejbohatší lidi z České republiky a, a pak vlastně podnikatelé, úspěšní specialisté, tak samozřejmě se rozrůstaly vlastně takzvané ty buky těch privátních bankéřů a buky vlastně nějaký seznam prostě toho, toho klientského kmene můžeme to tak nazvat. A vlastně najednou dneska už česká společnost bohatné podnikatelé prodávají firmy opravdu za pěkné peníze prostě ve vyšších stovkách milionů korun. A vlastně dneska pro ty privátní bankéře není úplně těžké takzvaně jako onboardovat toho klienta prostě ve vyšších stovkách milionů korun, v potažmu i miliardách, jo, a, a, někdy i v jednotkách miliard vlastně korun, vlastně těch nejbohatších Čechů a vlastně najednou si pokládají otázku ty privátní bankéři, proč vlastně bychom se měli věnovat člověku, co má 1 milion, 2 miliony, když vlastně můžeme udělat rovnou třeba 5 nebo šest. Takže ano, zvedá se limit a ten limit vlastně ve střední švýcarské privátní bankce, se kterou spolupracujeme my, tak se vlastně zved a stanovuje se vlastně od ledna 2024 na 3 milionů švýcarských franků. A pokud se bavím o velké privátní bance, tak toho tvůrce, toho trhu, tak tam vlastně ten limit se zvednu na 6 milionů vlastně švýcarských franků. V překladu na české koruny, tak je to někde kolem 160 milionů korun. Velká banka, střední banka nějakých 75 až 80 milionů korun, abych vlastně vůbec měl teda účet otevřený ve Švýcarsku. Pro někoho je to bezproblémové číslo, má ty peníze, pro někoho je to jako problém a nemá ty peníze. Dřív otvírali opravdu od jednoho milionu, od dvou milionů, ale my dneska zpětně vidíme, že ty portfolie, které jsou vlastně jako menší, tak vlastně ten investor a nepokryje vlastně to stoprocentní vlastně jako možnosti té privátní banky a vlastně pro tu privátní banku je ke vši k tomu investorovi, protože i 1 milion, 2 miliony franků jsou pěkné peníze, velké peníze, ale z pohledu švýcarské banky to nejsou zase až tak velké peníze, tak prostě nepokryje vlastně možnosti, co mu ta švýcarská privátní banka dává a ty banky si to prostě vyhodnotili, že to pro ně tenhle segment investorů je nezajímavý a v takovém případě pro toho investora z České republiky je lepší, když si teda otevře účet u České privátní banky, která mu prostě dá vlastně jiné možnosti, ale on bude spokojený a, a nebude za to platit tak velké jako peníze. Dává to smysl na obě strany, jak pro tu banku, tak pro, pro toho investora, protože tak, jak jsi to říkal, je to, je to úplně přesně. Pokud mám kapitál menší než 3 miliony franků, tak se opravdu velmi těžko dá dostat do celé té investiční strategie, třeba segment private equity. A ty 3 miliony jsou pro minimální, minimální částkou, se kterou už se tenhle segment dá pokrýt a, a začíná to dávat smysl.